Toto jsou tři must haves, které musí mít každý malíř ve svém ateliéru. Číslo 1. Malířská hůlka. Tradiční nástroj používaný celá staletí. Svou hůlku jsem si malinko upravil a opatřil ji na konci hákem. Takto mohou hůlku zavěsit na speciální pohyblivý mechanismus na mém stojanu. Díky ruce ve stabilní poloze mohou pohodlně malovat i nejmenší detaily na obraze. Číslo 2. Skleněná paleta. Má nejoblíbenější paleta, kterou lze velice snadno vyrobit ze skleněné tabulky, barevného papíru a sololitové desky. Čas od času používám jako paletu i jiné druhy podkladů, včetně klasického dřeva. Sklo však vůbec nesaje barvu, barvy se na něm snadno míchají a hlavně paletu lze jednoduše a rychle vyčistit. Mohu ji připevnit i k tripodu a postavit vedle malířského stojanu. Během míchání tak mohu mít obě dvě ruce volné. Číslo 3. Osvětlení. Za tímto účelem používám kvalitní umělé osvětlení, které nahrazuje denní světlo. Nejlepší pro tento účel jsou žárovky s teplotou mezi 5000 a 6000 Kelviny. Je vhodné mít ve svém ateliéru několik dalších světel různých tvarů a teplot pro osvětlení toho, co se chystáte malovat. Mezi ty nejlepší patří různá LEDová světla, které poskytují dostatečně kvalitní osvětlení pro váš ateliér.